Zdravím všechny fanoušky a příznivce Guru Fans. Vítám u našeho objektivu Jirku Jarašíka. Jirko, ahoj. Ahoj. A i naše kamarády Sašu Smithu. Zdar. A Jakuba Štefka. Čau. Jirko, tak nejdřív na tebe. Gambrinus Liga se nám rozběhla. Jak vidíš šance Sparty, potažmo jiných týmů na titul a naopak, kdo by podle tebe měl nebo mohl sestoupit? Tak na titul budou hrát asi letos tři týmy, podle mě. Bude to Liberec, bude to samozřejmě Plzeň a Sparta. A doufám, že to bude napínavý jako loni a Sparta vyhraje. A sestup nikomu samozřejmě nepřeju, už jsme to s klukama tady probírali. A jasnýho favorita nemám ani na sestup, takže se nechám překvapit. Kubičku? Já bych to viděl asi podobně jako Jirka, takže nic nevymyslím. Ten titul zúžím na to, že doufám, že to bude Sparta. A ten sestup je to věc nepříjemná pro všechny týmy, zvlášť u nás, ale bohužel si myslím a bojím se, že tam bude namočená Bohemka. A žádný vtipný bonmot nepřidáš? Nikdy jsem žádný nepřidal, takže nevím, to nevím. Dneska zrovna, dneska jako... Je sváteček, dneska má sváteček, takže jsem měl popřát. Jo, Kubíku, všechno nejlepší. Já myslím, že všichni fanoušci Guru Fans a přátelé tvoji, tak ti už dneska přáli. Já bych možná to video natočil, protože o mě to vůbec není, takže... Každopádně gratulujem. A Sašo, tvůj tip teda? No, tak já myslím, že už Sparta to letos konečně protrhne. Už je to dlouho jako celkem i smůla, protože Bobot a Vodva to už prostě musí protrhnout. A sestup, bohužel, když tam chodím celkem rád, tak si myslím, že to bude Bohemka. A je něco, na co se v této sezóně těšíte? Tak já asi na goly, protože má to postupnou nebo zestupnou tendenci, takže doufám, že v tom ztraci budou pokračovat a budou padat hodně gólů a hezký goly. A je někdo třeba, na koho se těšíš, Kubo? Jaký tak rád? Já Kanizáres v České lize nikdy nechytal a už nechytá nikde, ale na co se určitě těším, tak jsou takové ty perličky ve stylu Petr Švancara v Příbrami nebo Jirka Steiner v Mladý Boleslavi, to jsou vždycky lahůdky, které se dají sledovat a je to oživení pro ten tým i pro ty fanoušky a tohle asi... Belá kadlo. Já se celkem těším na některé ty hráče Černý pleti, který jsem viděl. Viděl jsem na Bohemce kluka, který se mi hrozně líbil. V Teplicích je jeden, tak jsem zvědavý, jak se jim bude dařit. No ty si přived ty, jo? Ne. Dobrý, díky moc, kluci.